Benedikt XVI. Navštívil Frascati, kde řekl, že dokumenty druhého vatikánského koncilu jsou velkým bohatstvím pro formaci nových generací, stejně jako katechismus. Biskup Martinelli dodává, naší prioritou je formovat formátory, především rodiče. Katolíci pracující v zemědělském sektoru požadují nový model rozvoje, který je citlivý k důstojnosti pracujících a brání hodnoty stvoření. Sekretář Konzo dodává, požadujeme pozorovatele, který bude sledovat potravinovou politiku zemí. Prarodiče mohou předávat víru svým vnukům a podporovat je na jejich cestě. O tom je přesvědčena zakladatelka Catholic Grandparents Association, organizace, jež vznikla v Irsku a dnes působí i v dalších anglofonních zemích. Představíme novou měsíční přílohu vatikánského deníku Osservatore Romano, věnovanou ženám. Redaktorka Lucetta Scarafia říká, jsme otevřeni i nekatolickým ženám, které pro nás rovněž píší. Záběry a svědectví 50 let staré, které doprovázely vydání první konstituce druhého vatikánského koncilu Sacrosanctum Concilium, věnované liturgické reformě. Minulý týden byla publikována podrobná zpráva o snaze Vatikánu zapojit se do systému mezinárodní kontroly a pravidel v boji proti novým formám ekonomické a finanční kriminality, jako je praní špinavých peněz či financování terorismu. Zprávu vydala organizace Moneyval, která je součástí struktur Rady Evropy. Hodnocení uvádí, že Vatikán v tomto směru již mnohé udělal, je na dobré cestě, ale stále ještě to nestačí. Svatý stolec se na tuto cestu vydal s odvahou a otevřeností, která koresponduje s transparentností ve všech oblastech v duchu přání současného papeže. Jak víme, peníze mohou sloužit mnoha dobrým věcem. Často bez nich nelze realizovat bohulibé projekty. Na druhé straně se v nich skrývá nebezpečí a riziko. Někdy je příčinou neopatrnost, jindy bezuzdná touha po majetku. To, že se mezinárodní společenství snaží vytvořit pravidla a systém kontroly při ochraně obecného dobra, je velmi pozitivní, ba nezbytné. Je správné a nutné, aby se církevní instituce solidárně a s pokorou zapojily do tohoto úsilí, neboť si nelze myslet, že by lidé v církvi byli více schopni při vytváření kontrolních mechanismů. Spíše je spoléhání se na dobré úmysly mnohdy příčinou toho, že poleví ostražitost. Striktní pořádek a dobrá administrace, transparentnost účetnictví, respekt k zákonům, to platí pro všechny oblasti a ve všech částech světa, pro sektor charity, vzdělávání, zdravotnictví. Cesta je dlouhá a komplexní pro všechny, také pro katolické organizace. Je náročná díky různosti situací, ale o jejím směřování není pochybností, neboť je i předpokladem pro důvěryhodnost církve v jejím duchovním a morálním poslání, a to je nejdůležitější. Přejeme si, aby rozvíjející se spolupráce Vatikánu a Moneyvalu byla dalším krokem a dobrým příkladem pro celou církev. Ve středu v tiskovém středisku svatého stolce komentoval Monsignor Ettore Balestrero, podsekretář pro vztahy se státy, zprávu Moneyvalu, která hodnotí opatření vatikánského státu v boji proti praní špinavých peněz a finanční kriminalitě. Tato zpráva představuje podle Monsignora Balestrero nikoli cíl, ale základní kámen naší usilovné práce spojit morální úsilí s technickou vyspělostí. Jak uvádí zpráva organizace Moneyval, svatý stolec splnil 9 z 16 hlavních opatření v boji proti praní špinavých peněz a financování terorismu. Celkový počet opatření je 45, z toho 22 jsou již započtena a zbývá 23, kde výsledky jsou zatím neuspokojivé. Je zde 7 kritických oblastí, kde bude Vatikán vyvíjet velké úsilí, aby co nejdříve dosáhl mezinárodních standardů. Minulou neděli sloužil svatý otec mši svatou ve Frascati, nedaleko svého letního sídla. Událost shrnuje v příspěvku Alessandro Di Bussolo.
Papež se opět vrátil do Frascati po 32 letech od poslední návštěvy blahoslaveného Jana Pavla II. Minulou neděli papež navštívil město Frascati, které je vzdáleno pouze několik kilometrů od jeho letního sídla v Castel Gandolfo a nachází se ve stejné oblasti Castel Romani. S věřícími, kterých přišlo více než 8 tisíc, se setkal před bazilikou katedrály svatého Petra na stejnojmenném náměstí. Po pozdravech starosty a biskupa Rafaela Martinelliho papež v homilí komentoval evangelní úryvek a příslušná nedělní čtení s důrazem na to, že pán posílá své apoštoly a také proroka Amose, aby hlásali Boží království, aniž by měl starost o to, že nebudou mít úspěch. Také Amos prožívá tuto zkušenost, když je mu přikázáno opustit Betel. On však pokračuje v proroctví a hlásá to, co říká Bůh, nikoli to, co chtějí lidé slyšet. A to je také posláním církve, která nekáže to, co by chtěli slyšet mocní. Jejím kritériem je pravda a spravedlnost, i kdyby stála v protikladu k lidské chvále a moci. Svatý otec připomněl, že zdejší biskup Martinelli patřil po 20 let k jeho spolupracovníkům v Kongregaci pro nauku víry a podílel se také na redakci katechismu katolické církve. Pak požádal všechny přítomné, aby se snažili intenzivně prožít nadcházející rok víry a 50. výročí zahájení druhého vatikánského koncilu. Dokumenty koncilu představují velké bohatství pro formaci nových křesťanských generací a také pro formaci našeho svědomí. Proto je čtěte. Čtěte také katechismus katolické církve a tak objevíte krásu být křesťany a být církví. Koncilním dokumentům se v naší pastoraci věnujeme. Zaměříme se nyní zvláště na 4 velké konstituce. Ke každé zorganizujeme setkání a přednášku pro naše věřící, aby ji mohli lépe poznat. Chceme těchto krásných konstitucí využít, abychom obohatili formaci těch, kdo budou pracovat jako katecheté, kdo budou pomáhat při liturgii, v charitativní oblasti či jako animátoři v oratořích. Již jsem také naplánoval 2 kurzy duchovních cvičení. Jeden bude v listopadu, zde v našem diecézním pastoračním centru, a jeho tématem bude víra v katechismu katolické církve. Je to velmi důležité téma, pomocí kterého můžeme lépe a hlouběji poznat tento krásný text. Papež pak připomněl pastorační úsilí, kterému se věnuje i diecéze Frascati, formaci kněží, laiků a zvláště rodičů. Tito dospělí, kteří jsou rodiči našich chlapců, potřebují tento chléb, toto prohloubení v katechismu. Všichni chápeme, že pokud nebude úsilí na straně rodičů, naše práce, která je vždy spíše spoluprací a nemůže být náhradou role rodičů, zůstane z velké části neplodná. Drazí bratři a sestry ve Frascati, buďte lidmi, kteří se modlí, abyste zůstali vždy spojeni s Kristem, jako ratolesti na vinném kmeni. A zároveň jeho poselství hlásat všem, zvláště chudým, potřebným a trpícím. Prorok víry jsme se rozhodli připravit stálý výstav nejsvětější svátosti, který bude putovat po farnostech. Chceme, aby v diecézi v každém okamžiku bylo možné někde adorovat Krista v Eucharistii. Tato adorace může přinést velké plody, prohloubit nás a naše rodiny ve víře, neboť bez víry se nemohou rodit ani nová povolání. Chceme také prosit pána, aby někdo z chlapců vstoupil do semináře a byl ochoten zasvětit se celé službě pro naši diecézi.
Poté, co odjel z Frascati, pronesl Benedikt XVI. Modlitbu Anděl Páně ve své letní rezidenci v Castel Gandolfo. V den, kdy si církev připomíná svatého Bonaventuru z Bagnoregia, zdůraznil svatý otec, že dílo Krista a církve nikdy nepolevuje a stále pokračuje. Celé dějiny mají jako svůj střed Krista, který garantuje i obnovu v každé době. V Ježíšovi Bůh řekl a daroval všechno, ale protože on je nevyčerpatelným pokladem, Duch svatý nikdy nepřestává zjevovat a nově zpřístupňovat jeho tajemství, dodal svatý otec s poukazem na myšlenky tohoto následovníka svatého Františka v čele menších bratří. Papežská rada Justitia et Pax uspořádala na konci června v Římě 4. mezinárodní kongres o životě rolníků a zemědělců ve spolupráci s ICRA, která sdružuje katolické organizace, jež působí v oblasti zemědělství. Více v příspěvku Benedity Capelli. Není třeba mít strach prosazovat nové věci, i když mohou nahradit stará schémata a postupy, neboť jsou semenem zasetým do země, jež vzklíčí. To se uvádí v dokumentu s názvem Za novou evangelizaci v zemědělství a rolnictví, který vydala Papežská rada Justitia et Pax. A je to i výsledek diskuze na 4. mezinárodním kongresu o životě rolníků a zemědělců, který se konal v Římě na konci června. Hovořilo se zde o potřebě nového modelu rozvoje zemědělství, který bude ctít důstojnost rolníků a brát ohled na životní prostředí. Hovoří Vincenzo Conso, generální sekretář Mezinárodní katolické asociace rolníků. Prožili jsme zde dny analýz a diskuzí především o tom, jak se daří zemědělcům v různých částech světa, jak se vyrovnávají s různými těžkostmi a to budeme dále rozvíjet v příštích týdnech a měsících. Budeme se snažit dát obrysy našim ideím a myšlenkám, které zde zazněly, a konkretizovat nástroje, které nám umožní řešit problémy například s potravinovou krizí, hladem ve světě a rozvojem v zemědělství obecně. I problemi per esempio legati alla sicurezza alimentare, alla fame nel mondo, allo sviluppo rurale in genere. Jde přitom o konkrétní úsilí ve prospěch chudých obyvatel, kterých je podle údajů organizace FAO nejvíce právě v rolnických a venkovských oblastech. Pokud na jedné straně globalizace přinesla nějaké výzvy, je třeba poukázat na to, že se velmi negativně odrazila v životě zemědělců. Zde je zapotřebí konkrétních a účinných intervencí. V první řadě se snažíme rozmístit pozorovatele pro oblast jídla a potravinové politiky, který bude monitorovat situaci v různých světových oblastech. FAO monitoruje počet lidí umírajících hladomorem, ale to není monitoring zabezpečení potravin. Jídlo musí být zajištěno pro všechny v dostatečné míře. Je třeba odhalit probíhající spekulace v prodeji a snažit se najít způsob, jak pomoci zajistit dostatek potravin pro obyvatele. Zvláště alarmující je situace v Africe, kde se ve jménu podpory alternativní energie skupuje půda různými podnikateli. Další výzvou kongresu v Římě je proto úsilí za obecné dobro a poukázat na velkou aktuálnost encykliky Caritas in Veritate Benedikta XVI. My jsme v této encyklice Caritas in Veritate nalezli již dříve jakýsi manifest. Neboť zde se hovoří nejen o ekologii ve vztahu k životnímu prostředí, ale také o lidské ekologii. Takže otázka životního prostředí je vždy ve vztahu k člověku, k osobě. Je třeba klást důraz na tuto etickou zodpovědnost, která znamená podporovat obecné společné dobro, nikoli jen vlastní zájmy, ale zájmy všech subjektů, jež pracují v oblasti zemědělství. Pokračujeme v představování asociací, které se snaží šířit ve světě evangelium. Dnes se zaměříme na Catholic Grandparents Association. Podrobnosti uvádí v dalším příspěvku Barbara Castelli. The Lord is kind and merciful.
Mnozí z prarodičů si toho dosud nevšimli, ale právě oni mají důležité poslání předávat víru svým vnukům a podporovat je na jejich cestě. Těmito slovy představuje Catholic Grandparents Association její prezidentka Catherine Whaley. Založila ji v Irsku v roce 2002 a tuto myšlenku dostala v Slipper Chapel ve Walshinghamu. Vzdát úctu prarodičům pána Ježíše, svatému Jáchymovi a svaté Aně prostřednictvím pouti a také vzdát úctu všem prarodičům na celém světě. Dnes tato asociace podniká každoroční pouť, které se účastní tisíce lidí, kteří se mohou sdílet o svých těžkostech, nadějích a hlavně o způsobech předávání evangelia. Povoláním prarodičů je předávat víru dalším generacím a prarodiče, aniž si to uvědomují, mají nesmírný vliv. V rovině ekonomické, fyzické, citové a především té duchovní jsou dnes prarodiče základem nové evangelizace v předávání víry, neboť jsou přirozenými evangelizátory zakotvenými v srdci rodiny. Mají více možností komunikace s novou generací, zasít semeno víry u svých vnuků, protože s nimi tráví mnoho času, zatímco rodiče pracují a jsou pod velikými časovými tlaky. Prarodiče chápou, že musí něco dělat, zůstávají tedy s vnuky a mohou jim předávat svou víru. Doing whatever they can to pass on the faith to the grandchildren. Catholic Grandparents Association má své pobočky v Irsku, Anglii, Skotsku, Americe, Tanzánii a Kambodži. V příštích měsících má v plánu různá setkání na mnoha poutních místech Evropy a v roce 2013 velkou mezinárodní pouť do Říma. Jak zdůrazňuje Catherine Whaley, prarodiče jsou viditelným znamením naděje pro naši společnost, která je nesourodá a zmatená. Jsem také obyčejnou irskou babičkou s 10 vnuky. Některé z mých dětí se vzdálilo víře, někteří z vnuků nejsou pokřtěni. V rodině jsme prožili i rozvod, takže spolu s manželem víme, co jsou těžkosti, výzvy a rány v životě katolické rodiny v moderní době. Musíme mít ale stále naději. Prarodiče si možná myslí, že by měli znát něco z teologie, aby mohli učit vnuky, ale ve skutečnosti již vědí vše. Vše mají ve svém nitru, ve způsobu svého života a věrnosti církvi, v přístupu ke svátostem a účasti na mši svaté. Oni jsou příkladem jednání a to mohou předávat. Zbožní dědečci a babičky mohou dělat cokoliv, neboť mají se svými vnuky jedinečný vztah důvěry a lásky. Mnohdy mají lepší vztahy právě s nimi než s vlastními dětmi a toho mohou využít, aby vnukům a vnučkám ukázali správnou cestu v životě. Sto let od narození Albina Lucianiho, papeže Jana Pavla I., zvoleného 26. srpna 1978, vychází v edici San Paolo podrobný životopis této osobnosti. Pod názvem Papež 33 dnů přináší historik Marco Roncalli mnoho informací z dosud neznámých pramenů. Stejně jako svědectví těch, kdo byli v posledních okamžicích papežovi na blízku, když náhle zemřel 28. září 1978. Kromě dnů pontifikátu kniha přináší na 700 stranách portrét papeže od jeho mládí v Belluno přes biskupskou službu ve Vittorio Veneto až k letům, kdy byl patriarchou Benátek. Ženy, církev, svět je název nové měsíční přílohy vatikánského deníku Osservatore Romano. Benedetta Capelli připravila rozhovor s koordinátorkou této přílohy Lucetou Scarafia. Na čtyřech barevných stránkách vychází každý poslední čtvrtek v měsíci příloha Osservatore Romano s názvem Ženy, církev, svět. Je to první příloha pro ženy v celé historii Osservatore Romano. Je překládána do 6 jazyků a k dispozici čtenářům je i na webových stránkách těchto novin. Je to nová iniciativa otevřená světu, která má mezinárodní základ a jde za obvyklé hranice světového katolicismu, říká o nové příloze šéfredaktor Giovanni Maria Vian. První číslo přílohy vyšlo 31. května na svátek navštívení Panny Marie. Setkání Panny Marie a Alžběty je po staletí symbolem vztahu mezi ženami v křesťanské kultuře. Novinová příloha se tedy svěřuje do ochrany Panny Marie, jak napsala ve svém úvodníku koordinátorka přílohy Lucetta Scarafia, kterou jsme požádali o rozhovor.
Smyslem přílohy je dát slovo ženám, mnoha ženám, jež pracují v církvi a kterých je, jak víte, v církvi více než mužů. Církev je více než z poloviny tvořena ženami, které však většinou mlčí, není jim nasloucháno, neví se o tom, co dělají a přece plní důležité úkoly, mají zajímavé myšlenky a mají mnoho co říci. Tedy tato příloha chce dát prostor a hlas těmto ženám, abychom je znali a aby se o nich dověděl jak svět nekatolický, který si myslí, že v církvi jsou pouze muži v černých talárech, tak i samotná církev, která často zapomíná, jaké bohatství v nich má. Najdeme zde především příběhy žen známých i méně známých, které pracují pro církev, a pak také prostor věnovaný ženské spiritualitě, kulturním vlivům, své místo zde mají i anekdoty a také ankety o závažných aktuálních tématech jako plánování rodičovství či přístup k léčbě. To vše v perspektivě zájmu čtenářek. Ženy mohou v těchto tématech, jako je plánování rodičovství, hovořit s větším podvědomím, protože se to týká ženského těla. Často také ženy umějí lépe církevní nauku vtělit do konkrétního života. To vše jsou specifika pro ženy a jejich každodenní život velmi důležitá. Ohlas žen, které čtou měsíční přílohu, je velmi pozitivní. Příloha Ženy, církev, svět vzbudila pozornost i v zahraničí. Na její přípravě se podílejí také redaktorky, které nejsou katolického vyznání, jako je Ritena Armeni nebo židovská historička Anoa Foa. Je to v duchu otevřenosti tohoto periodika. Nejsou to katoličky, ale jsou to ženy, jež oceňují dílo katolické církve. Mají k němu úctu a neprojevují žádné předsudky. Jsme otevřeni všem ženám ve světě, nejen v církvi. Všechny ženy také redaktorka vyzývá nejen k četbě přílohy, ale i ke spolupráci. Přeji si, aby stále více žen bylo zapojeno do naší práce, aby nám psali, posílali zprávy a příspěvky. Chtěla bych, abychom sloužili jako takové místo pro vzájemné setkání a komunikaci žen z celého světa. Záběry a rozhovory pořízenými v době konání druhého vatikánského koncilu, jak je uchovala vatikánská filmotéka, se vrátíme o 50 let zpátky, kdy byla vydána konstituce o liturgické reformě. To je cíl liturgické reformy vyjádřený v konstituci Sacrosanctum Concilium, kterou vydal Pavel VI. 4. prosince 1963. Učinit aktivnější a plodnější účast všech věřících na liturgickém slavení, rozvíjet jejich křesťanský život. V tomto směru konstituce určuje normy pro liturgickou obnovu, aby se církevní úkony a ceremonie staly jednoduššími pro pochopení a zapojení věřících. Konstituce byla schválena počtem 2147 hlasů pro, 4 byli proti a 1 se zdržel. V prvních dvou kapitolách se hovoří o základních principech celé reformy, kdy se hlavní důraz klade na užívání národního jazyka při mši svaté a při vysluhování svátostí. Pro eucharistickou bohoslužbu se inovace týkají zvláště první části, takzvané mše katechumenů, která se podle konstituce může konat v národním jazyce, a to jak při četbě z evangelia a posvátných textů, tak při dialogu s celebrantem. Byla to velká změna, jak uvádí v následujícím rozhovoru z roku 1963 páter Ferdinando Antonelli, sekretář koncilní komise pro posvátnou liturgii, změna, která byla možná díky velkému společnému úsilí kněží a věřících. Jsou zde věci, jako například revize liturgických knih, které budou vyžadovat jistý čas. Pak je zde to, co je základním účelem, vrátit lid k vědomému prožívání, k vědomé a aktivní účasti. Tato věc přinese plody brzy, ale pokud jde o výchovu a nové osvojení si pravidel pro obec věřících,
K tomu je zapotřebí určitý čas a hlavní díl práce se očekává především od kněží. Kněží, jak to předpokládá konstituce, musí absolvovat širší přípravu k liturgii a pak je zde třeba skutečné pastorační péče, aby věřící pomalu dospěli k tomuto očekávanému cíli, tedy k plné, vědomé a aktivní účasti na liturgickém životě. Za účelem usnadnit hlubší účast věřících na eucharistické slavnosti předpokládá liturgická reforma striktní rozlišení mezi bohoslužbou slova a bohoslužbou eucharistickou. Význam této skutečnosti vysvětluje v 50 let starém interview kardinál Giacomo Lercaro, jeden ze 4 moderátorů koncilního zasedání. Mše svatá má 2 části. První, která je více didaktická a nazýváme ji bohoslužbou slova či hlásáním Božího slova. Druhá část je oběť. Přiznáním vhodného postavení každé z těchto 2 částí dodáváme význam oběma. Zvláště vyzdvihujeme první část, která bývá více přehlížena. Hlásání Božího slova, bohoslužba slova, má své místo na sedesu, katedře mistra, kde sedí ten, kdo předsedá shromáždění, případně u ambonu, který je pódiem, tribunou toho, kdo předčítá. Druhá část mše, která je obětí, má místo u oltáře, neboť oltář a oběť patří k sobě. Oltář neexistuje, pokud se na něm nekoná oběť. A oběť, jak víme z nejstarší biblické tradice, se dovršuje na oltáři. Modifikace a inovace se dotýkají také posvátného umění, což je nezbytný nástroj, který pozvedá lidskou duši k Bohu v modlitbě a meditaci. Vedle historických památek pokládá konstituce za nezbytné přijmout také moderní umělecké projevy, pokud se vyznačují upřímnou náboženskou inspirací. Pokud na jedné straně církev zdůrazňuje prvenství gregoriánského chorálu jako příznačného zpěvu pro římskou liturgii, na druhé straně podporuje také lidové náboženské zpěvy a opět tím posiluje aktivní účast shromáždění věřících. Liturgická reforma je připravena přijmout zvyky a tradice každého národa, i když zároveň uchovává podstatnou jednotu římského ritu. Tím církev po druhém vatikánském koncilu odpovídá a osvojuje si potřeby moderního člověka. V neděli 29. července pronese Benedikt XVI. Ve 12 hodin modlitbu Anděl Páně z okna své letní rezidence v Castel Gandolfo.